jedné věci, ale každopádně nasazení bylo fantastické, vynikající atmosféře, kterou samozřejmě oba tábory fanoušků, ale ti naši měli navrh a my jsme rádi, že jsme měli navrhy i na ledě a myslím si, že dneska to není šťastné vítězství, že to je zasloužené vítězství, kdy podali kluci výborný týmový výkon. Tak dělali jsme samozřejmě video přípravu, zejména jsme se zaměřili na jejich přesilovky, kde mají složení na to, aby byli velmi nebezpeční a samozřejmě při 5 na 5. No, takové ty věci, které se dělají, si myslím dneska všude, takže kluci měli ty informace, jak ten motor hraje, ale je to hokej, ty situace je tam milion a samozřejmě vždycky se na to musí reagovat.